Brutale, italský motor 800, MV Agusta Brutale, zážitek, řekl bych, na výsost fenomenální. Myslím si, že to bude test, který bude vlastně dost špatný, protože ani nebude přes ten řev sériových výfuků slyšet. Wow, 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 tohle je hustý, tohle by se lidi mělo prodávat na slevomatu jako zážitková jízda, tak jako je jízda v autě a je jízda v Lambu, tak něco podobného by mělo být jízda na MV Agusta. Já jsem trošičku udejchanej, protože ta motorka, když se jí vezmete pod krkem, tak ona vás vezme taky pod krkem, to jako doslova. A je to nejenom, že se hodně zvýší tep a že ta jízda potřebuje velký soustředění, ale hodně, hodně se vám zatajuje dech, až se skoro dusíte z ty brutální akcelerace tříválcovýho agregátu. Osmistovka, tříválec, 140 koní, výsostnej quickshifter, ale hlavně je tady výborná poměr váha na kilogramy, protože ta váha, ta motorka váží 175 kg suchý hmotnosti, a to s tím výkonem a s motorem, který má sílu furt, malý moment. Obrovskou hravost té motorky. To překlápění je skutečně tady u té motorky naprosto otázka myšlenky. Jenom si prostě vzpomenete, jenom zabrousíte myšlenkou, že byste chtěli předjet. A ono se to zkrátka dobře stane. Wow, brutál. Musím teda říct, že abychom si taky řekli nějaký obsah a nejenom takovýhle pocity. Já jsem si tady počil MV Agustu v Profimoto v Děčíně, nádherný obchod, a vlastně to byla moje první MV Agusta v testu, taková spíš dneska zajímavost, až se dovzdělám, až se to naučím, až budu mít příště víc času, tak si půjčím Dragstra, který je ještě charismatičtější a zajímavější, fakt zajímavá, brutální motorka. A zajímavý bylo, že já jsem si dělal samozřejmě nějakou přípravu, četl jsem si zahraniční testy na Brutale 800 RR, a i na jiných, i zahraniční různý, prostě australský testy a tak dále. A i předtím jsem si říkal, tak já nevím, mám tady to XSR-ku MT-09, taky tříválec, 900, sice 115 koní, váha, není až takový rozdíl. A to jsem ty motorky vlastně jako přehlížel, že jsem si říkal prostě, tak nevím, tak to asi nebude až takový rozdíl. To byla teda strašná, samozřejmě laická chyba. A já vám to naschvál takhle popisuju, jako kdyby laicky, protože mám trošku pocit, že to spousta z vás vlastně bude mít podobně jako já, že jako MV Agusta, to jsem někde slyšel. A samozřejmě určitě se teďka na to dívají i zarytí fanoušci značky, který třeba motorku mají, jo, tak zdravím a závidím, to samozřejmě je něco úplně jiného a rád se s váma někdy bych potkal a pokecal, protože to je super. Ale abych se vrátil k tomu pointu, tak vám možná prostě nepřipadalo tak zajímavý a říkal jsem si, musím se nějak, že jo, přečíst, o čem to je, čím to je zajímavý. A ono tam zajímavosti technického rázu jsou. A taky třeba na ty geometrii ty motorky. Ale lidi potom říkali, schodně se to asi říká, no hele, to se svezeš a budeš mít co o tom říkat. A budeš chápat a nemusíš prostě si nic studovat. To je pravda. A to se taky stalo. Osmistovka, jak říkám, 140 koní, 175 kg, suchá hmotnost, 14 mm rozvor, tvrdá ortodoxní motorka, která jejich zvuk jakoby popíral, že existují vůbec nějaký euronormy, vůbec nechápe člověk, i třeba ten displej, který je jako kdyby dost jednoduchý, tak člověk vůbec nechápe, že to je rok 2019. Vedle motorek, jako třeba dneska tady mám sebou i Hondu CB650R, špičkovou motorku, ale prostě masovou, relativně levnou záležitost proti tady ty luxusní motorce, velmi ovladatelnou, jednoduše zvládnutelnou motorku, a pak tady takováhle bestie, která jakoby ti Italové fakt uměli, a určitě to umějí, se poprat s těma výzvama, které jim třeba eurokomisaři dávají, že tady ta motorka je čirý zlo, ale je to brutál. Jinak určitě tady okolo MV Agusty budou nějaký mýty, nebo prostě nějaký třeba zkušenosti historické o tom, že ten motor bude třeba ucukaný, nebo těžce zvladatelný. To už se dneska asi není úplně pravda, ten motor má
od nějakého roku, nevím teďka přesně kdy to udělali, ale má dva střikovače na válec a to dávkování je docela jednoduchý. Ten plyn má teda trošku odezvu, musím říct, a hlavně takhle, když si chcete vrknout, tak slyšíte, že má trošičku odezvu, ale už když potom máte zařazeno a už jedete pod plynem, tak už si to dávkování je naprosto přesný a tu odezvu tam nevnímám. A hlavně teda, to je asi to poslední, co byste řešili, protože když se ten motor bere do otáček, on takhle, mám tam trojku 7-8 tisíc, tak už to je teda maso, ale maximum má ve 12 tisících a to už se musíte jenom hodně pevně držet a je teda vůbec zázrak, že u toho dokážu něco, jakž tak smysluplného. Slyšeli jste fakt si quickshifter, který je opravdu parádní, musím říct, zvyšuje ten fun faktor, velmi zrychluje tu jízdu samozřejmě, a je tam i autoblipper, podřazuje to s meziplynem velmi, velmi dobře, nemá vůbec žádný jako rozmezí otáček, ve kterým pracuje skvěle, takže bez spojky, pod plynem a házíte tam kvalty, tak jak je zvykem u takovýchhle závodních náčiní, nebo téměř závodních. Jinak bezpečí zajišťují brzdy Brembo, které jsou hodně jedovatý, bych řekl, nemají moc nějakou křivku nástupu, prostě brzdy téměř naplno pořád, ale zajišťují pocit bezpečí. Je tam velmi pokročilá Bosch ABS jednotka, je tam taky kontrola trakce v 9 stupních, která fakt, já mám teďka nastavenou dvojku a tohle přesně není ten test, kdybych jako zkoušel limity ani motorky, to je mimochodem, se tomu ještě dostanem, co to jsou limity takovýhle motorky a ani tady těch technologií, že bych si tady hrál a dal jsem tam, bylo to, když jsem to dostal s nulou, tak jsem si říkal, to přeci jenom těch 140 koní, pneumatiky už taky nejsou úplně svěží, ty Pirelli Diablo Rosso 3, které mimochodem jsou samozřejmě super, jsou tady ve standardu montovaný, ale už taky nejsou úplně co bývaly, takže jsem si tam dal dvojku, ale tohle prostě není test, kdybych tady ty věci rozebíral, jo, a měl prostě na to na rovinu čas a i třeba schopnosti, hlavně ten čas taky, protože motorku mám tady na den a vůbec si tady nechci hrát na to, že tohle je detailní test majitele po najetých 20 tisících a že vám budu radit s nákupem, to ne, je to zážitek. Asi by mě v Itálii neměli rádi a možná ani tady v Děčíně, když budu srovnávat takovou motorku s XSR-kem, ale já mám hou 900, ale asi to vás to bude zajímat, protože těch fanoušků tady ty motorky mám na kanále hodně a ten tří válec a ty motorky jsou dost rozdílný. Na to do toho, že mají třeba papírově stejnou výšku sedla, docela podobnou hmotnost, ta Yamaha vlastně, chvála Yamaze, není o tolik těžší, tak tady je všechno jinak. Je to podstatně tvrdší. Ten rozbor znamená, že ta převrácení za ta motorky je ještě výrazně, fakt je to telepatická záležitost, jo. Podvozek tvrdší a nedá se říct, že nepracuje, jenom je prostě po závodnicku, dalo by se říct oproti Yamaze, to jako je hodně velký rozdíl. No a samozřejmě motor, tak to je rozdíl extrémní. Zvuk šílený rozdíl, už po třetí to říkám to slovo, to se prostě nedá vůbec srovnávat. A je to prostě 30%, jako 20-30% výkonu navíc, víc točáku, podstatně víc emocí, ale samozřejmě taky asi méně použitelnosti, trošičku víc servisu, větší pořizovací cena, asi větší spotřeba. Jsou tady samozřejmě taky citelnější vibrace a vibrace hlavně teda mravenčení do rukojetí, do gripu a je tady taky do stupaček vibrace, které jsou hodně cítit při nástupu výkonu, ale musím říct, že jsou prostě dodávají ten sportovní charakter a hodně mě to o tom baví, tyjo, a vůbec bych neříkal, že bych se na to stěžoval. Jinak máme tady taky tlumič řízení, který pomáhá skutečně stabilitě předního kola, který se hodně nadlehčuje tady ten předek při ty hodně brutální akceleraci. Navíc tak lehký motorky, která má tendenci se zvedat na zadní i na trojku přes plyn. Zvlášť takhle na sportovní mapu, na sportovní režim, jízdní režim. Těch režimů tam je víc. Já myslím, že když to takhle podržím a budu klikat custom, který jde hodně přizpůsobit, normál, rain a sport. Ale jak jsem si tak četl, opravdový majitele tady těch motorek a zkušený novináře ze zahraničí, tak se shodujou, že prostě sport nevypínají, protože tohle to je sportovní náčiní a byla by to škoda. Jinak, jak si můžete všimnout, tak ta motorka, co bych chtěl vypíchnout, tak rozhodně tady neplatí, že by byla nějaká ucukaná. Jo, to zpoždění tam je, takhle
už jsem ukazoval, ale rozhodně i po městě, a je celkem jedno, jestli tam mám trojku, dvojku, jedničku, tak můžu jít 50 a není to žádný problém. To mě docela překvapuje, rozhodně to není nezvládatelná motorka, ale rozhodně to není motorka pro začátečníky. I při nějakým touringu 90, 50 nebo 90, 80 km v hodině pořád je to nabrčený zvuk, tak trošku naštvaný a pořád vás ponouká jezdit, takže pokud jsem někdy říkal před rokem, že UXSR-ka se nedá jezdit pomalu a není to zábava, no tak tady to platí samozřejmě pětinásobně. Uf, ale já myslím, že dost bylo jízdy. Pojďme se podívat na detaily té motorky, na technologie té motorky a v rychlosti si ji prohlédnout. Tak já jsem právě teďka dojezdil několik hodin tady, jsem ve Jagustu Brutale 800 RR a na Děčínsku a musím říct, že to teda byl jeden z největších zážitků, co jsem zažil tehle rok v jedné stopě. Přestože já nejsem žádný velký milovník rychlosti, adrenalinu, bláznění na silnici a tak dále, spíš pohoda, scramblery, adventure, dobrodružství, trampování na motorkách, tak tohle to jsou přesto atributy, které tady ty motorce nesedí a přesto mě to strašně bavilo a bylo to hustý. A je zvláštní, že a obdivuhodný, že v roce 2019 někdo dokáže vyrobit takhle zábavný naked bike. Tohle to je italský ručně montovaný naked bike z malý továrny, relativně malý továrny MV Agusta, moje první zkušenost, velká věc. Brutale 800 RR 2019, jak už jsme si říkali, tepe nám tady v tom tříválcový motor, samozřejmě vodou chlazený DOHC, dvouvačkovej, osmistovka, 140 koní, 103 kW, asi ve 12 000, 12 300 otáček tuším, a 89 Nm, což je takový obvyklý pro ten objem. Motor, který vlastně MV Agusta má už dlouho v těch motorkách a už dlouho ho ladí a cizeluje a vylepšuje. A teď aktuálně samozřejmě toto je model 2019 Euro 4, má třeba taky ty dva střikovače na válec, to znamená, je docela kultivovaný, dalo by se říct. Není to rozhodně žádná trhaná jízda nebo neplynulá, jak jste slyšeli. Ale to, že to splňuje euronormy, je mi prostě obrovskou záhadou. Nebo zhruba trošičku vím, jak se to měří ty homologace a jak se měří v Itálii. Ale tohle je teda fakt umění a co se týče zvuku, protože to je extrémně hlasitý, extrémně zábavný, podtrhuje tu zábavnost. A tady ty tři koncovky nejenom, že dobře vypadá. Já jsem trošku se bál, že, tyjo, že možná tomu designu nedostojí ten zvuk, ale rozhodně dostal a překonal ty moje očekávání. A nemůžu si představit, že bych si na takovou motorku koupil laďák, protože to je fakt teda maso. MV Agusta je taky známá větším mechanickým hlukem z motoru, což není nic špatného, něco, co by věstilo nějakou nespolehlivost, ale je rozhodně slyšet na volnoběh spíš motor než výfuk. Myslím, že to je opravdu pěkná symfonie, a to doslova, protože to opravdu je složený ze sání mechanického hluku motoru a výfuku a různě v různých otáčkách a při různým zatížení se to mění a dohromady to teda pracuje. Bude vás to bavit. To jako pokud si tohle můžete zkusit, tak zkuste a bude vás to strašně bavit. Když se trošičku podíváme na design motorky, tak vidíme, že máme tady rám, který je trošičku specifický, to znamená kombinuje tady železné trubky a hliníkové odlitky. Samozřejmě letmo uložený kolo, který přesně z tady toho pohledu je něco nádherného na pohled. Koncovka s třema, tři koncovky výfuku na tří válec a takovýhle designové prvky, jako je třeba tady to sedlo, tady ta díra pod sedlem, to je docela fakt okázalá záležitost. Na druhou stranu model Dragster, který Dragster RR, který si taky pravděpodobně budu moct ještě vyzkoušet a možná i na nějaký třeba větší test, to se hodně těším, tak to je ještě větší podívaná a ještě víc, dalo by se říct, pro motorka pro exhibicionisty, i když už tohle už je docela fakt něco pěkný, lehký kola, který tady máme a potrhuje to docela specifický světlomet tady pro MV Agustu, který má teda jenom myslím, že letkový denní svícení, ale jinak je to klasická žárovka. Jak se na italský luxusní stroj patří, tak samozřejmě tady jsou taky italský brzdový a podvozkový díly, vysoký třídy, to znamená, máme tady marcočip, obrácenou vidlici 43 mm, úplně stavitelnou, a kterou ale já třeba těžko okusím limity, zvlášť tady v takovýmhle krátkým čase a tak dále, ale kdo to myslí vážně s motorkou a na okruhy a tak dále, tak mi říkali i v Profimoto, že tam potom zákazníkům náročnějším montu Elinci, chápu. Tady plně stavitelný, samozřejmě z základu hodně natvrdo, vzadek Sax tlumič, který má myslím, že odskok a určitě teda předpojetí. A tam už samozřejmě to nastavení není tak úplně při ruce, jako je tady vepředu nahoře.
ale obojí to je prostě hodně samozřejmě tvrdý a to jste asi viděli a když jsem tady hledal místo na louce, že bych tady natočil, tak to bylo fakt jako vidět, že ta motorka se tam extrémně nehodí a je to prostě jako italský sportovní auto, to se asi dá s tím velice dobře srovnávat. A už nám tady jde Sprinter 315 CDI. 315 CDI jsem to říkal, 150 koní, viď? Slušný. Každopádně máme tady taky samozřejmě italský brzdy, radiální monobloky, Bremba. U nich se kombinace s tou pumpou, která je myslím Nissin, což je docela taková zvláštnost, brzdová komponenta, kterou často používají Hondy, tak to v zásadě funguje tak, že to je hodně tvrdý, ale tak, jak byste čekali. Zase italský jako kdyby naked, ale jako super sportovní záležitost, tvrdá věc. Co se týče pohodlí, tak tady už začínáme samozřejmě ztrácet body a to je prostě naprosto očividný. A zase to přirovnání s italským supersportovním autem je velmi, jako si myslím, to jako správný. Ta motorka samozřejmě ztrácí na nějaký praktičnosti body, to je pochopitelný ve dvou cestovat blbost. A i co jsem slyšel, tak zákazník, typický zákazník, když vám to může připadat třeba zase zvláštní, tak si to kupuje jako druhou motorku, k nějakému třeba cestovnímu velkému enduru se prostě vyblbnout okolo baráku, jo, nebo na tom okruhu. Takže to úplně chápu, je to tvrdý, samozřejmě docela málo místa, ale a sportovní pozice, ale ne ještě tak extrémní, aby se nedalo podle mě 200, 300 nebo i víc kilometrů. A co samozřejmě tady je vidět, tak je docela archaický, jako štítek, respektive LCD display, černobílej, taková kalkulačka v zásadě, ale jednak má docela dost viditelnou rychlost a za druhý prostě to skoro není důležitý, protože se soustředíte hlavně na tu techniku pod váma a na to, aby se nestal nějaký problém, protože tady je potřeba se soustředit prostě na 100% takový motorky. Na druhou stranu, přestože to je motorka s ultrakrátkým rozvorem a fakt docela jako menší motorka se sportovní pozicí, tak je se svýma 193 cm, rozhodně bych tady si nemyslel, že to je problém. A že jsem na to moc velký. Prostě pokud bych takovou motorku chtěl a měl na ní peníze, tak i s mojí výškou to není problém. Ale samozřejmě, ať už to platí pro tady to nebo pro Dragster, tak pokud máte 168, 170, nevím něco takového, tak 175, tak to bude asi ideální na takovou motorku. Menší postavám, tak jak to staví Italové, tak to bude určitě lepší. Tohle to byl můj test, nebo respektive ani to nebyl test, spíš taková zážitkovka pro kanál jednou stopou. MV Agusta Brutale 800 RR, dejte vědět, jak se vám to líbilo a třeba jestli máte nějaké zkušenosti s tady těma motorkama. A dejte vědět, jestli byste chtěli vidět víc MV Agust na kanále, protože tu možnost budu mít. Mějte se fajn.